Aničku je v hodě. Já jsem moc ráda, že jste si na nás udělala čas. I vy, že jste si udělali čas v týdnu knihovém přijít cca za náma do knihovny. Doufám, že to není naposled, co se tady vidíme v takovém hojném počtu, milé společnosti. A já myslím, že jste nepřišli proto, abyste poslouchali mě, ale tady naše zázemí místa. Dobrý večer, já děkuju za pozvání a za uvítání. Já jsem po roce de facto, tady byla 17. září zima to. Bylo teplo, až jsem se byla koupat, tak jsem žádná dneska teda koupání to opravdu není. Taky jsem zjistila, že dostat se do Havlíčkova Brodu je trochu komplikované. Tady mám všude pořád něco opravdu, nebo to úplně snadí. Nicméně, přijala jsem sem s knížkou Lavaži s tématem. Jak jsme se stali kolonií, takže bych tomu tady ráda něco řekla, možná i z té knížky pár úryvků přečetla a potom bychom měli mít čas na debatu, takže to bude trošku podobný formát, jako jsme měli ten minulý rok, když jsme byli v jiném prostředí, víte, jak jsme šplhali tam nahoru do těch prudkých schodů. A nahoru se nedobře, ale pak nahoru. A já mám tu knížku případně potom je tady sebou, takže tady potom vedle na stolečku můžete najít. Mám cenu od nakladatele, takže je to o něco malinko levnější než běžně v síti. Tahle kniha, Jak jsme se stali kolonií, vznikla vlastně na bázi článku, který už mi vyšel před několika lety, Proč je Česká republika kolonie? A já jsem to následně i na popud nakladatele zpracovala do knihy a zjistila jsem, že to téma skutečně, myslím, že docela dobrých důvodů rezonuje. Takže já bych ho tady zkusila stručně představit i tu jeho důležitost. Ta knížka se vrací do doby transformace a táhne se vlastně až k dnešku, kde se ovšem nezastavuje a snaží se zároveň, řekněme, předložit nějaké návrhy, co dělat s tím, kam jsme se dostali. Takže když začnu tou transformací ekonomickou, tak já ji tady nebudu popisovat do detailů, protože jak jsem tady říkala paní novinářce, tak mě v té době bylo 12 let, ale vy si to pamatujete možná někteří mnohem líp než já, ale jde spíš o to, co z toho vylezlo, jakým způsobem ten proces formoval českou ekonomiku a českou společnost hlavně. U té transformace, a těch probíhá samozřejmě velmi mnoho v té světové ekonomice, strašně moc záleží na načasování, na tom, jakým způsobem probíhá a jak vypadá to vnější prostředí. Když to shrnu úplně jednoduše a nebudu se moc u toho zastavovat, tak tím klíčovým prvkem bylo, že ty země toho středního a východního bloku, dejme tomu, se začaly transformovat v situaci, kdy už ten proces globalizace běžel na plné obrátky. No, to bylo naprosto klíčový. Čína, ta ještě zachytila začátek toho procesu. A my už ne. My už ne. Jo? To znamená, to načasování bylo důležitý. My jsme se totiž včlenovali už do prostředí neoliberálního kapitalismu. Jo? A to samozřejmě mělo úplně jinou tu mocenskou strukturu, jak já tam konec konců v té knížce píšu, kdy právě na konci těch 80. let se objevuje jeden velice závažný dokument, který vlastně vytvoří podhoubí pro ten proces a ovlivní vlastně všechny země, i když různou silou, různou intenzitou. Washingtonský konsenzus, to je taková neoliberální kuchařka, která byla sepsána v roce 89, je zajímavé vidět, kdo ji sepsal, bylo to Mezinárodní měnový fond, Světová banka a americké ministerstvo financí. A byla to právě taková kuchařka, recept, co mají dělat země, aby nejenom se transformovaly, ale třeba i zbavily některých hospodářských problémů. No a tady vidíme ty hlavní body, které bezesporu dobře známe. Podhodnocený kurz, k tomu se ještě dostaneme, protože to je něco, co máme dodnes, respektive znovu to máme. Liberalizace obchodu a kapitálových toků, privatizace, v našem případě probíhala tou formou té kuporové a deregulace, to, čemu dneska říkáme neoliberální politika. Ten washingtonský konsenzus byl v té době nesmírně dominantní. To znamená, že vůbec nebyl zpochybňován. Bylo to zkrátka něco, co bylo bráno jako univerzální recept, i když, pravda, některé země ho používaly méně, třeba Slovinsko, a někdy byl aplikován teda plnou silou, typicky Rusko.
A právě ty země, kde byl aplikován silně, teda dopadly katastrofálně, Polsko a hlavně to Rusko, které si prošlo teda bezprecedentně hlubokou krizí, dokonce silnější než za druhé světové války. Ale já se vrátím k nám do Československa, respektive teda později České republiky. Tohle je zhruba takový základní součet toho, co se stalo na počátku 90. let. Já se možná zastavím u dvou, třech bodů. Kuponová privatizace. To je metoda, která není úplně častá, která se moc často nepoužívá, pokud se něco privatizuje. A vy si určitě pamatujete, že se velmi brzo objevily různé ty privatizační fondy a jedno z těch dominantních hesel bylo jistota desetinásob. Pamatujete si na to, že? Problém byl v tom, že tenkrát to téměř nikdo nedokázal správně interpretovat. Co to je jistota desetinásob? A to znamená, že prodáváte národní bohatství minimálně 10x po cenu. Že? A tenkrát to tady nevím. Teď už to víme. No. Takže tam šlo o to, samozřejmě, ta privatizace byla vnímána jako cíl sám o sobě, nikoliv jako prostředek. A samozřejmě šlo i o to vytvořit rychle novou zbohatickou sektu, cílu, která ten režim bude držet. Ignorování institucionálních aspektů, to známe taky, to znamená chybějící právní rámec, který uvolnil prostor pro řadu aktivit v té, řekněme, šedé zóně. Já nebudu rozebírat všechno, ale to v té knižce samozřejmě najdete. Co je zásadní? Zásadní je, že my jsme velmi rychle, vlastně během několika pár let, zjistili, že ten proces byl neúspěšný. Na čem jsme to zjistili? Na zhroucení bankovního sektoru. Ty banky to držely. Banky to držely, to nejde dělat většině samozřejmě. Pamatujete si 96, 97, 98, kolaps bankovní soustavy, která byla následně za hubičku předána do zahraničí. To má obrovské implikace do dneška. Vlastně náš celý bankovní sektor je ovládán zahraničí. 97% bankovních aktiv pod zahraniční kontrolou. To má počátek samozřejmě tady. Horší je, že my jsme úplně během vlastně několika málo let jsme promarnili ty dobré podmínky. Takhle říkám dobré, tak nemyslím ideální, prosím vás, ale tedy dobré ve srovnání s ostatními zeměmi. Československo mělo totiž velmi nízkou vnitřní i vnější rovnováhu, měli jsme hodně dobrou strukturu ekonomiky, myslím dobrou, myslím průmyslovou, poměrně vyváženou a tak dále. To znamená, že ty podmínky byly relativně v rámci toho východního bloku velmi dobré, ale byly promarněny nesmírně, nesmírně rychle. To je bohužel velmi krutý v ekonomii i v ekonomice, následně, že ten náskok se dá ztratit poměrně. Snadno se bohužel nám. Tak, jaká je ta současnost? Já tam potom samozřejmě rozebírám ty další kroky, ale já vím, že ono úplně lkát nad tím, co se stalo, jako můžeme, ale kam nás to bude nikam. Pojďme se podívat na to, kam jsme se dostali. No, čtvrtstoletí už je dlouhá doba. To je dlouhá doba už, to je jiná generace, to není jako málo. To už je skutečně něco posuzovat. A kam jsme se dostali a něco s tím, protože ono to není úplně jako hezký obrázek. Tak, dostali jsme se do situace, dneska hovořím o české ekonomice, mám tendenci. A pak se zpamatuju a řeknu si, co to říkáš? Není to česká ekonomika, je to ekonomika ČR. Tak to prostě. České republice máme obrovský vliv zahraničních firem. Na čem to poznám? Poznám to na odlivech zisků. To je jedno veliký téma, já se tomu věnuju už nyní 10 let a konečně se o tom začíná mluvit. Tak, ten odliv zisků je masivní, já mi ještě ukážu obrázky, má zhruba tak těch 300-400 z úroky miliard ročně. To je hrozně moc, je to abnormální cifra, dostanu se k ní. Česká ekonomika se vyznačuje nízkou a střední přidanou hodnotou, typický ty různý montovny, i když jsou samozřejmě lepší a horší, jo, to nechci dávat do jednoho pytle, ale pak tady máte prostě i provozy bez jakýkoliv přidaný hodnoty, typicky ty sklady, co nám stojí na té nejlepší půdě, že jo? Kde jinde by taky měly stát. Český cerky jsou takzvaný price taker, to je příjemce ceny. Co to znamená? Cenu určuje matka. Mateřská zahraniční firma, český cerky se do ní musí vejít. Nemají manévrovací prostor, mají stanovený koridor. A tak permanentní tlak samozřejmě na vás, jo? Nemáte ten prostor pro to a hlavně si schrábnout tu přidanou hodnotu.
A nejde jenom o český dcery, ona spousta firm českých vypadá jakoby suverénních nebo nezávislých, ale ve skutečnosti jsou prostě dominantní subdodavatelé, to znamená, ta jejich nezávislost je pouze prostě právní kategorie, ale není faktická. A teďko nastupuje to, ten model toho zahraničí, kam nás dovede. Ono totiž, když se ještě vrátím, to je jeden slajdík zpátky. To, že skolabovala ta cesta té neoliberální politiky na počátku 90. let, těch prvních 5-6 letech, jo, rok 96 je rok kolapsu běžného účtu, vždycky u Moska Lerona, tak ten zánik, ta nemožnost, selhání ty české cesty, vedlo k tomu, že ta záchrana začala být spatřována v zahraničí. Takže na konci 90. let se nám plně upevňuje cesta lákání zahraničních firm investiční pobídky jako dominantní cesta modernizace české ekonomiky. Ta nám zůstává tam, kde jsme. Tak, nízké mzdy, víte, že tohle je dneska téma, zaplať vám za to, bych řekla. Tak, nejde o tu výši mest samotnou, jde o to, že je enormně v rozporu s hospodářským výkonem. Já jsem to potom dál počítala, dostanu se k tomu, ale prostě i na tu ekonomickou úroveň, kterou máme, máme strašně nízký mzdy. My se potom ukážeme, jaký to je model. Já se tam věnuju samozřejmě i nějakým makrokategoriím, a vás tady s nima nechci děsit, ale obecně máme velký rozdíl mezi hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem. Co to znamená? To řeknu jednoduše. Hrubý domácí produkt, koláč, který si upeču doma. To tady vytvořím. Koláč. Hrubý národní důchod je zhruba to, co mi tady zůstane. A on je mezi tím fakt velký rozdíl. Nám tam bude lítat 7 až 10%. Jo? Takže z toho, co si upeču, mi každý rok, to není výkyv, to je dlouhodobá tendence, od roku 2006, každý rok mi 7 až 10% HDP frkne brč. Poznáte. To je moc. Je to jedno z nejvyšších čísel v Evropské unii po Irsku, což je hodně specifické. Zásadní věc je, že tenhle ten model je neudržitelný. Už pěkně prosím, dokonce nejsou ani moje slova, to napsal ani úřad vlády. Nejsoučasný. To je neudržitelný model, který nám neumožňuje zvyšovat životní úroveň a který nám neumožňuje rozvíjet stát a veřejné funkce. No, jste prostě v pasti tohle. Takhle dál fungovat nejde. Já ještě rozeberu pár věcí a pak se podíváme třeba. Tak, tady máme ten koláč, tohle to měla aktualizovat data, pak už máme nové, od ČSU. Tady to zelený, to je ten odliv výnosů ze země, jak už jsem říkala, to se počítá v řádu stovek miliard ročně. Stovek miliard ročně. Velmi silnou váhu v tom mají banky hlavně, jo, které jsou dominantně zahraniční, nemáme téměř žádnou českou banku, takže u těch bank je to samozřejmě opravdu vehementní, tam to hezky vidíme. Menší nebo větší koláč? Ten koláč, co mi tady zbyde, je menší v podstatě. Odlétáti do zahraničí. Tam to už bylo větší? Ne, to jsou ty výnosy a potom máš ten národní důchod. Co jsem to napsala? Je, upečeme, no vidíš, to je menší. No samozřejmě, koláč, který si upečeme, je větší než ten, který si sníme. Tak, jak to vypadá s těmi mzdami, což je velký téma. Tak, máme 22. nejnižší mzdy v Evropské unii. To bylo do určité míry deformováno i tím, že jsme měli extrémně nízkou minimální mzdu. Víte, že dochází postupně k jejímu zvyšování. Nicméně platí, to potom můžeme k diskuzi, platí, že ta minimální mzda je pořád poměrně výrazně pod hranicí pracující chudoby. Mě pára neplní tu svoji funkci. Jo, pracující chudoba je asi tak 60% mediánu, to znamená 14 000, přes 14 000 rublů. Ale to, co chci říct, co je naprosto zásadní, je ta třetí odrážka. Rozpor mezi mzdovou úrovní a výkonností. Já jsem to počítala například u Německa, samozřejmě můžeme údaje i za jiné z něho, vám to vyjde všude, ale vzala jsem to Německo, pač jako je vedle a my k němu tam jako zlížíme často. A víte, že se říkala na počátku, já si pamatuju, když jsem byla malá, za 5 let doženeme Německo, pamatujete si nám to, jak jsem to říkala, no? Tak můžu vám říct zajímavou zprávu, pokud by mzdy rostly tak, jak teď rostou, tak je mzdově nedoženeme nikdy. Je tam horizont delší než 100 let, což je naprosto nezajímavý hodnotu. Ale já jsem porovnávala mzdovou úroveň a výkonnostní HDP. A dala jsem to ne na ten strašný kurz, který máme, který mu se ještě dostanu. Jinak kurzově ty mzdový náklady jsou zajímavý, my jsme asi na 28% německých.
Takže když to přeložím do normální řeči, za jednoho německého dělníka si tady koupí tři. Když to mám v paritě kupní síly, je to trošku lepší, teď je to 40%, ale výkonnostně jsme asi na dvou třetinách. Ergo nám tam lítá těch 25-26% bodů, který já tady mám. A to je hrozně moc. Ten rozdíl tam je, to není úplně stejný číslo, ale tohle je prostě enormní rozdíl. Je to mnohem větší rozdíl než Polsku, Maďarsku, Slovensku. Jo, abych to srovnávala s tím Vyšegrádem třeba. Tady je něco hodně špatně. Jo, říkám, rozdíly tam je, ale ten náš je abnormálně velký rozdíl. No a my ty nízký mzdy kompenzujeme jednak tím, že máme hodně lidí OSVČ, že jo, druhá práce, vydělek vedle, jo, a známe. A tím, že pracujeme hodně, myslím jako hodně hodin. Jo, a se to nahání těma hodinama. Zase na to samozřejmě máme statistiky. Tahle moje knížka není čistě ekonomická, samozřejmě dominantně ano, ale já se tam věnuji i některým společenským tématům. A jedním z nich je chudoba a s tím související strach ve společnosti. Já bych jenom stručně k té chudobě. Chudoba rodu ženského, tam mám. Chudoba je téma, které se u nás hrozně podceňuje. U nás se pamatujete, v těch minulých vládách se říkalo, teď máme nejnižší míru příjmové chudoby z celé EU. No, příjmové chudoby možná ano. Ale ten problém je v tom, že spousta lidí, a to pořád platí, je těsně na tou hranici. Je těsně na ní. Když říkám těsně, tak myslím třeba 200-300. Stačí jedna rozbitá pračka, je problém. První věc. Druhá věc, došlo k obrovskému podcenění fenoménu bezdomovectví. Já jsem moc ráda, že asi před týdnem nebo 14 dny, to jsem to byla v Plzni, konferenci, tak vyšla studie Ministerstva práce a sociálních věcí, která zkoumá rozsah lidí bezdomova u nás. A ukazuje se, že ta realita je dvojnásobná oproti odhadu. To znamená 70 tisíc lidí bezdomova. To je jedno celý Kladno. 70 tisíc lidí. A ještě horší číslo je ti, kteří jsou ohroženi bezprostředně ztrátou bydlení. To je 120 tisíc. Abychom se jako uvědomili, ono jako by to není vidět úplně ten problém, ale on nám jako tak bublá. A to je typický pro naši sociální situaci, jo? Že to jako tak bublá pod povrchem a stačí jedna malá změna a je okamžitě problém. Takže ono je to podstatně křehčí, než se prezentuje, samozřejmě s tím souvisí i to, že většina měst nemá vůbec žádný sociální byty a tak dále. Já bych ještě zmínila o té chudobě jednu věc, a to je pracující chudoba. To je obrovský téma. Pracující chudoba, jak tady mám to, že je rodu ženského, tak to opravdu platí. Pracující chudoba se dominantně týká žen. Všechny ženy, co pracují, když vezmu, tak čtvrtina z nich je v sektoru pracující chudoby. To hlavně maloobchod, textil, sociální práce taky často. Ono to má samozřejmě, ta sociální situace dopadá na tu politickou. Tohle se přece jenom malinko zlepšilo, ale jako není to úplně ideální. Že? Často se lidé dostávají do situací těžkých kvůli bagatelnímu provinění. Takový to, že jednou nezaplatíte za tramvaj a už máte na sobě exekuci. Jo? To prostě normální stát nedovolí tohle. Stejně tak neregulace lichvy. To propadnutí tou sociální sítí, jak se ukazuje na těch lidech bezdomova, je strašně lehký. Jo? Ona ta sítě jako existuje a ona má dost velký vok. A samozřejmě i politicky, já to potom ukážu dál, ten pocit bezmoci. Nikde se nedovolám, nikdo mi nepomůže. My jsme se tady o tom povídali před rokem. Víte, že já opravdu jako hodně jezdím po republice, furt jsem někde, tak řekla, jako když mám jenom tu poslední dobu, tak to byla Plzeň, Budějice, Litoměřice, teď jsem tady u vás. A tenhle ten pocit, jako nikdo mi nepomůže, nikde se nedovolám, jo, to je pořád jakoby, je to slabší, říkal bych ještě nějaký 5 lety, ale pořád jako intenzivně rezonuje a má to samozřejmě svoje politické dopady. No a ten stát za těch minulých vlád téměř dostal do situace state capture, to je zajetí státu. To je situace patologická, kdy vlastně ten stát přestává plnit svoje základní funkce a stává se něčím, nějakou hračkou a hlavně zdrojem financí pro určité politické skupiny. No, a tady mám tu politiku. Tohle to je, já proti tomu prvnímu bodu se snažím pořád bojovat, protože mě strašně rozčiluje.
většina lidí nebo řada lidí se chápe jako diváci, nebo diváci ve hře. Ne jako aktéři, jako divák. Hry, která se jim nelíbí, ale jako divák. Víceméně bezmocný. Z toho automaticky plyne, když se cítím jako bezmocná oběť, hledám spasitele. Někoho, kdo to vyřeší za mě. Nemusí to být mě Andrej, ale prostě někoho, kdo to vyřeší za mě. Tak velice nebezpečná politická konstelace, ale bohužel u nás se plně projevila. Protože jsme periferie, jak si ukážeme, tak se u nás reaguje se zpožděním. Hromada témat, který, já si myslím, vás neidealizuju Západ, vy, kteří znáte moji knížku, přelom to bezesporu víte, ale prostě to, co se probírá na Západě, k nám dojde, myslím, jako třeba diskuze, jo, nám prostě dochází se zpožděním třeba jako několika let, jo, ty témata. Všimněte si, periferie poznáte mimochodem i podle toho, že řeší minulost. Neřeší, co bude, ale co bylo. Furt se vrací do něčeho, musí. Od těch 25 let došlo k významnému narušení sociálního kapitálu, což samozřejmě některým strukturám nesmírně vyhovuje. Nevěříme si. Očekáváme jeden od druhého podrazy a potom samozřejmě nám chybí to základní, ten základní sociální tmel, který je nejdůležitější pro jakoukoliv společnou akci. Jo? Ovládat rozdrobení lidi, kteří si budou po krku, je prostě bezva. To není taky štěstí. Jako, do jaké míry to byl záměr a do jaké míry výstup transformace, v tuhle chvíli je možná dokonce jedno. Ale bez sociálního kapitálu se nikdo dál nehne. Jo? Samozřejmě potom otvírá šance různým, řekněme, autoritářským směrům, ale to asi není úplně to jen. Tak, mám tady pár aktuálních bodíků. Ta devalvace, nebo no, devalvace koruny, víte, že v listopadu 2013 centrální banka oslabila korunu. Na než 27 korun za euro a drží tam. Nadáváme na to víceméně všichni. Víte, že ten inflační cíl nebyl splněn, to je všechno jasný, já tady nebudu otravovat z makroekonomí. Ale co je důležitý? Důležitý je, že tohle je opakování, to takový vošklivý deja vu 90. let. Pamatujte si na počátek 90. let. Tři hluboký devalvace, že jo? Výprodejovej, promiňte mi to slovo, vexácký kurz. To znamená umělý sražení úrovně cenový dolů. Tohle je variace na stejné téma. Je to opakování pořád téhož. Čím budeme konkurovat ve světě? Budeme levný. Budeme mít levnou práci a levnou měnu. Tohle má být naše budoucnost. Oni mají obrovský problém, jak z toho odejít. Ono udělat tyhle typy operací monetárních není tak těžký, ale nikdo není moc jak z toho ven. To není žádná legrace s tím představším otočným. Tak, bezesporu jste si všimli kampaně ČMKOS odborů, konec levné práce. Je tam tlak na mzdy. Ty mzdy samozřejmě nerostou jenom tý kampani, ale hlavně kvůli tomu, že teď momentálně je konjunktura, to znamená, že je v některých sektorech hlavně nerostly pracovní síly, tak je tam větší tlak na mzdy, a hlavně taky nerostly dost dlouho. Jo? To se zapomíná, že tady byla docela dlouhá, třeba minimální mzda nerostla 7 let. Jo? Byla pauza, takže potom jako ten nárůst vypadal to dynamičtěji. Problém je v tom, že ta kampaň, ať s ní souhlasím jakoliv, má jeden zásadní problém. Ona dříve či později narazí na svůj limit. Ten limit není dán tím, že by jako ředitelé firm byli všichni gauneři. To nejsou, to není pravda. Ten limit je v té české ekonomice. V té nízké a střední přidané hodnotě. V tom, že se montuje, přemontuje, našije, přešije a vyveze. Ta ekonomika má vysokou dovozní náročnost, jo? Musí hodně dovážet, prostě, aby zase potom mohla něco vyvést. O skladech ani nemluvím. Kdy potom máte vzít na ty vyšší mzdy? Znamená, ty levní mzdy jsou zakotvený v tom modelu. Oni jsou součástí toho, oni neplujou nikde separátně. Oni jsou součástí toho modelu. A pokud nechceme mít takhle levní mzdy, což já tady nechci, tak musíme změnit ten model. No, to je docela těžký úkol. No, samozřejmě máme tady občas někoho do blouzního zavedení eura, to mě strašně baví, ale tak tomu se ještě dostanu. Vždycky jako, jakmile něco kolabuje, tak my to chceme zavádět. No. Tak, za pravicových vlád docházelo místo konvergence, jsme divergovali, takže místo, abychom se přibližovali těm vyspělým zemím, tak jsme se od nich oddalovali, dynamičtěji třeba Rusko-Slovensko, kterou taky měl jinou hospodářskou politiku. My jsme teď asi od toho roku 2014, od toho konce, tu konvergenci obnovili, ale jak říkám, ona má své limity. Jo? My se prostě můžeme dostat těch 85% třeba, ale prostě dál už se nedostaneme.
Jo, tam to ten limit, ten strukturální limit, ten se velmi těžko opouští, ale není to nemožný. Tak, tady mám oblíbený citát Jiřího Drašara. Přečtu pro ty, kteří nevidí. Doček sice vždycky všechno dorazí pozdě, ale za to si můžeš být jistý, že když to tam dorazí, tak už je potom. No, co tím chci říct? Předtím říct, že jsme periferie. Jsme periferie vyspělý zemí a tam má zpoždění. Periferie má zpoždění. A tohle bohužel to i vyjadřuje. Ekonomická teorie. To teorie je samozřejmě silný výraz, ale my máme odborný ekonomický pojem závislá ekonomika, což není jako nějak zase velký rozdíl, ale se proč používat učebnicí. Takže ekonomická teorie má politické implikace. Když jste ekonomicky závislí, tak jste samozřejmě i politická periferie. Takže myslím, že tady v tom se docela poznáme. Řeší se marginálie, hlouposti v parlamentu, když se podíváte na ty zasedání, máte na to nervy, tak to uvidíte okamžitě. Maximum, ke kterému se blížíme, je dobrá operativa. To znamená, promiňte mi to, když se průsery řeší, aspoň vám to nepadá na hlavu. Jakýkoliv strategický rozvoj naprosto chybí. Abych byla úplně přesná, to v těch, když jsem vám uvedený, Česká republika má asi 150 strategií, kdo by byl natolik sadomasochista, chtěl se na to podívat, tak je najde na webu Ministerstva pro místní rozvoj. Problém je v tom, že většina z toho strategie vůbec nejsou, myslím, že jsem obsahem, tak jmenuje akorát, a že to tam leží, nikoho to nezajímá, nikdo se o to nestará, ani to nenaplňuje, protože všichni řeší ty průsady, co vznikají cestou, a to je zcela vyčerpává, no, nejzáště není síla. Jako. Tak, právě proto se například ukazuje, že za těch posledních 25 let nemáme definován národní zájem. A nikomu to vůbec nechybí. Nikomu v téhle zemi, to nemyslím politicky, to nikomu nechybí, že nemáme definováno, co je náš národní zájem. Takže dokonce někteří předstírají, to jsem včera měla takovou šílenou zkušenost v televizi, že žádný národní zájmy nejsou. To mě pobavilo, určitě. Já vás můžu ujistit, že velmoci velmi dobře své národní zájmy. A pokud se malá země přeší, tak to musí vidět zatraceně dobře taky. Tak, myšlenková periferie, o tom už jsem hovořila, to znamená, kde je, k nám dochází se zpožděním, nebo dokonce přímo vůbec. Problém je, když si budeme myslet, že to politickým elitám vadí. Jako nevadí. Nebo ne, takhle. Jsou tací, kterým to vadí, ale většině z nich to vůbec nevadí. Proč? Je to zbavuje odpovědnosti. Oni prostě řeknou, no to po nás chce Brusel. Což v poslední době častěji znamená Berlín, ale to je celkem jedno. My s tím nemůžeme nic dělat. To nejde. Alibismus, zbabělost, oportunismus. A nemusíte nic vymýšlet. A to nám poroučí z Evropské unie, musíme takhle. A máte hotovo. Takže pozor, jako nemyslet si, že ty politické elity, prosím vás, já jim říkám elity z funkčního hlediska, ne z obsahového. Obsahově si nemají co dělat. Obsahově to jsou místodržící. Jako, ale jako z funkčního hlediska to jsou politické lidi. A jo, tohle ta situace většině, ne všem, ale většině z nich tohle vyhovuje. Tak, no. Čtvrtstoletí je dlouhá doba. Takže vy jste slyšeli otázky typu, proč vůbec existuje Česká republika? Pokud tady řekneme, no tak se rozpadlo Československo a něco tady zbylo. Jako, jo, za to je. A jaká je naše národní hra? Jaký byly bitvy o národní hrou za první republiky, že? Masaryk. Čím pozitivně přispějeme ke světovému vývoji? Jsme malí, ale to neznamená, že musíme být bezvýznamní. A co to o nás říká, že tyhle otázky si vůbec nepademe? Kdy jste tedy slyšeli nějakého politika, aby si kladl tyhle otázky? Je maximálně ta operativa. Že? Budeme řešit, jestli se budou dávat účtenky, anebo ne. Bude hlavní problém. Já jsem tady minulý rok měla svůj knížku Přelom, kde jsem se snažila nastínit, že ta doba, ve které žijeme, je opravdu hodně specifická, přelomová, a že ten hlavní faktor těch změn se týká koncentrace krizí. Že se nám najednou, pravděpodobně bezprecedentně v dějinách, sešlo hrozně moc krizí na něm. Ekonomická, která zahrnuje i finanční dluhovou, sociální, politická, krize mezinárodních vztahů a samozřejmě taky krize morální.
Ta doba je opravdu hodně nesnadná. Já tady mám jenom pár věcí jmenovaných technologickou revoluci, průmysl 4.0, o tom jsem mluvila a tady před rokem. Na to vnější prostředí není snadný, ale má jednu obrovskou výhodu. Ono je dynamický a chaotický, což vypadá na první pohled děsivě, ale nabízí vám to i dobrou šanci. Totiž, když se orientujete, nebo když máte elity, které se orientují, tak to prostředí můžete využít a skočit jakoby dopředu. Tohle dělala Čína. No, to jde. To by se říká takzvané okno v systémové teorii. A když ho uchopíte, tak ta země může poskočit a jakoby najednou, jakoby když byste cestovali vesmírem, jo, dělat zkratku prostě, přeskočit třeba 20-30 let. Takže je to hrozba, ale je to obrovská šance. Je to obojí. Otázka je, koho tohle v České republice zajímá. Když máme elity, jo, které řeší maximálně dobrou operativu, ale říkám, to je maximálně. No. Víte, jak se říká, že jako není možné jenom kritizovat a je potřeba přijít s pozitivním programem. Tak já jsem se taky snažila, když upřímně řečeno, psát program pro Českou republiku je spíš drzost od jednoho člověka. Ale nicméně jsem nahodila pár bodů, který považuji za naprosto zásadní. A byla bych ráda, aby to prostě trošku jako začalo rezonovat v té české společnosti. A hlavně, aby tam rezonovalo to, že prostě ta cesta, po které jdeme, jako není jediná možná. Jo, nespokojovat se s tím a snažit se prostě ty možnosti hledat, že teď je ta doba, kdy se to dá. Jo, až to okno se uzavře, což se uzavře bezespoň, tak potom už to nepůjde. Takže měli bychom definovat národní zájem, který bude stavět na základních věcí, jako to je, kde ležíme. Což nezměníme, praotec přišel tam, kam přišel. Můžeme říkat praotče, kam jste zašel, že pozdě. A samozřejmě pro zemi, jako je ČR, by měla být na prvním místě hodnota mír. Války absolutně nejsme. My nejsme agresivní obyvatelská země, je pravostická. Měli bychom na základě toho, že ležíme, kde ležíme, hledat přátelé všemi směry. Což znamená mít inteligentní diplomaci. A jako přesný opak toho, co máme teď. Potřebovali bychom ekonomicky diverzifikovat. My jsme strašně závislí na Evropské unii, hlavně na Německu. To je nezdravý. A teď nejde dominantně o Německo, ale prostě o to, že závislost na jedné zemi je vždycky nezdravá. Vytváří to obrovskou zranitelnost našich struktur. Není to dobrý. Potřebujeme jednoznačně odmítnout smlouvu TTIP, transatlantickou, což naštěstí nezávisí na nás, ale na ostatních. Mluvila jsem o tom zase před rokem, pokud bychom ji přijali, tak jako si nějaký alternativa, můžeme takhle rozdát. Na náš pozbuzení naší ekonomiky bychom mohli založit suverénní fond, například z části devizových rezerv, který máme zbytečně velký díky té intervenci ČNB. Řada jiný zemí to má taky, nejenom ta Čína, spousta zemí. Potřebujeme změnit daňový mix, který je spravedlivý. To se jmenuje Maťuka, když se to mám podrobnějiš. A samozřejmě boj proti černé ekonomice, nebo šedé černé ekonomice, který u nás vytváří u těch patologických jevů, ať už to je propadnutí právě sociální sítí, lichva, bagatelní provinění, exekuce za bagatelní provinění a podobně. Ten poslední bod je zásadní, potřebujeme vlastní ekonomický struktury. Potřebujeme mít, ještě řeknu jednoduše, český struktur. Tohle neuděláme. No. Naštěstí nejsem jako jediná, kdo o tom hovoří. Tyhle ty prvky najdete i ve strategiích ČMKOS. A asi to nejlepší k tomuhle zpracoval svaz českomoravských výrobních družstev. No, který mají pracovanou na tohleto strategii. Problém je v tom, že to v téhle zemi skoro nikoho nezajímá. Rozumíte, operativa. My na tohle nemáme čas. My řešíme teď průser A, B, C, D. A hlavně strategie znamená, že uvažujete 10, 20, 30 let dopředu. Co je jim toho? Oni mají 5 volební období. Teď jsou ten ministr. Že? A ještě jednu věc to vyžaduje. Tohle nemůžete dělat jako jenom na papíře. Nebo prostě si to jako napsat a tak. To je věc, kdy vám prostě na té zemi musí záležet. To není technokratický. Vám prostě musí na té zemi záležet. Jestliže máte politické elity místodržící, jim je to přece. Oni už se potom vidí, že když budou správně vrtět, tak se dovrtí do nějaké funkce v Evropské unii nebo někde jinde. Když budou zase správně vrtět, tak se k nich bude chtít. Tak, a já jsem ten program nazvala Nové národní obrození.
Vůbec jsem se o tom bavila s panem doktorem Kukulkem, který říkal, jako diagnostikuje, víte co, lékař, říkal, no, my oba dva propadáme tomu osvíceneckému bludu, že tím, že něco říkáme, můžeme změnit. Tak propadám stejnému osvíceneckému bludu jako doktor Kukulík a jako mnozí další. Já tam mám to obrození hlavně proto, už jsem říkala, to nejde dělat jenom zhora. Jako jsou země, které to dělali jenom zhora, typicky jako třeba Čína, a jako ona je efektivní, jo, abych jako přece radši, kdyby to teda šlo oběma směrem, bylo by to lepší. Kdyby to šlo zhora i zdola, no, ale to, když se to podporuje, je to trošku lepší. Koukání ekonomice, jsem toho napsala hromady, samozřejmě občanské mediální struktury. Je takový to, že jako nadávat, jak fungují některá média, můžeme, ale možná je trošku lepší třeba podporovat vlastní svoje. A hlavně si uvědomit, jako ta třetí odrážka je naprosto klíčová. Nehledat spasitele, protože nikdo jiný než mě tady není. A to je jako něco, s čím je největší problém. Jo, protože ono je to hrozně i pohodlný říct. Toho jsem zvolil, tak ty dělej. Jako může, jo. Ale jako když my nebudeme furt kopat, tak to má svá značná rizika. A tady končím citátem právě již zmiňovaného doktora Kukulíka, protože on minulý rok vydal takovou hodně zajímavou publikaci, která se jmenuje Češi, kdo jsme a jak dál. On právě uvádí tenhle citát. A já teď zkusím přečíst, jestli můžu, kousek z té mojí knížky z toho závěru. Musíme se ale dívat především dopředu. I když uplynulých 25 let možná nevyznívá v knize příliš pozitivně, nevyznívá. Nelze ignorovat, že se udělalo také mnoho dobrého. Řešení nemůže být na celé čtvrtstoletí jen tak plivnout, či se ho snažit škrtnout. Na druhou stranu ani falešné glorifikace minulých let nejsou tím, co nás posune dopředu. Tato kniha se snažila nahlédnout na to, co jsme zažili a nyní prožíváme, prismatem politické ekonomie. Nebo zájmu. Promrhali jsme mnoho času, že nadšení, úsilí a peněz. Tohle není důvod k tomu, abychom jenom nadávali, či snad pomýšleli na emigraci. No, upřímně řečeno, už to není ani kam. Já se potom cituju, že jsem se setkávala velmi často s názorem, a to teda je něco, co mě úplně nazvedává ze židle, že si neumíme vládnout a že by snad bylo lepší, kdybychom byli nějakým německým protektorátem. Pro mě jako neakceptovatelný. Pro ty, kteří by snad byli v pokušení zajímat takovéto, pro mě naprosto neakceptovatelné postoje. A tady cituji úryvky z projevu Heidricha z října 1941. Já si myslím, že to je důležitý, protože dneska tady je zrovna taková tendence začít přepisovat dějiny zase, že jo, určitým způsobem. Takže Heidrich, musí vám být jasné, že v německých dějinách byly Čechy a Morava srdcem říše, srdcem, jež bylo v příznivých dobách vždy pevností Němectví. Základní linie však musí, ač nevyslovena, i při takovém jednání platit. Tento prostor jednou musí se stát i německým a Čech tady nemá už konec konců co pohledat. Já mám pocit, že je dobrý znát. V dnešní době obzvláště. Máme zodpovědnost za tuto zemi, je to naše vlast. Jak uvádí doktor František Koukolík, jestli si příslušníci jakéhokoliv národa a státu nejsou dobře vědomi své identity, pak ohrožují svou existenci. Trošku přeskočím, tam ještě mám další. Uvědomme si už jednou, že nás nikdo nespasí. Ani zahraniční velmoci, o ty na to fakt nemají zájem, ani Brusel, fakt nemá zájem, ani oligarchové, ty mají svoje zájmy. Je to jen na nás, nikdo další tady není. Pokud v tomto úkolu selžeme, Česká republika nemusí následující bouřlivá období přežít ani jako stát. A jak nám připomíná Milan Kundera, ani existence českého národa nebyla nikdy samozřejmostí. Já tady mám svoje symboly. Tohle je někde na Vysočině. Já jsem se tam dala svůj kalich s dovolením. Ale teď asi je možná vhodný čas na debatu,
Takže já většinou nevidím, kdy se kdo hlásí. Bych možná poprosila, jestli byste mi to mohla nějak trochu koordinovat. Protože jak je šer, já nevidím vůbec nic. Takže možná bychom mohli se začít o tom bavit nejenom, kde jsme, a to se dá povědět možná i zkratkou, ale tady nebudu říkat. A hlavně to s tím, že jo? Teda popis stavu je dobrý výchozí bod, ale nelze od toho zůstat. Tady? Ano. Chtěl zeptat, jaké dvě otázky bych měl. Jak vnímáte vlastně v loňském roce, a máme našlápnuto i letos, a politici to omílají, že prostě ten růst české ekonomiky byl velice výrazný, i když si myslím, že politici na tom zásluhu vůbec nemají. Jak to vidíte v tomto kontextu, tato řeč čísel, jak na vás na tom kontextu působí? To je první otázka, jak to vidíte vy ze svého pohledu. A druhá otázka, právě ta zmiňovaná devalvace české koruny. Říkalo se, že jak nastoupí nový vlastně guvernér, pan Rusnok, že prostě se s tím přestane, pokračuje se s tím vlastně dál. Co s tím, jak vlastně to, jak to bude vypadat dál? Děkuju. Tak, ta první věc je krátkodobá konjunktura. To nebude mít většinu trvání. Já bych úplně k té vládě nebyla tak přísná, oni přece jenom přestali s tím škrcením ekonomiky, tu a tam dělají dobré investice, takže jakoby mají na tom taky svůj podíl, ale to není jako na pořád, jo? Ne, rozumíte mi, to jako, čím já trochu trpím, když sleduju ty různý, já teda trpím obecně, když sleduju veřejnoprávní média, ale čím trpím obzvláště, je taková ta hrozná koncentrace na to, co je teď. Jo? Všichni prostě, pane akcie, končí svět, padá Libra, prostě všichni úplně šílí z toho, padá Libra, ona někam zmizí nebo někam odpluje. To se zase zastabilizuje, protože Velká Británie není jako země, která by někam, tak bude se hrát prostě jako svojí strategii, bude to těžký, ale by se jim to nepovedlo. Jo, rozumíte, mě tohle jako nechává rozchladnout, tyhle ty krátkodobé výkyvy. Já sleduju trendy, já jsem ekonom, to je dneska už jako skoro uchylka, ale prostě mě zajímají trendy 10-20 let. Já se dělám dopředu. Mě nezajímá, že jako dneska spadne akcie o 4% body, je to jedno přijde. Já nespekuju na burze, to bude možná tím. Jo? Takže konjunktura fajn, dobrý, je to příležitost udělat spoustu důležitých kroků, typicky sociální bydlení. To je mohl být důležitý impuls a má to zpoždění 25 let, takže by bylo na čase. Ale jako neoslňuje mě to, protože ten dlouhodobý problém tady furt je. A to je nedostatečnost českých ekonomických struktur. Já ještě, když jsem o tom mluvila v Senátu na jedný, já jsem tam měla takový hezký obrázek. Když se srovnáváme s tím Německem pořád, jo, já jsem na to trochu alergická, ale dobře, když jakoby ho vemu, tak ta německá struktura je taková jako pyramida. Máte dole hromadu firem, malých, středních, které vám dělají základní ekonomiky, jo, a pak ty veliký na té špici. Jo, a podle toho je příspěvky HDP. U nás to je obrácně. My tu pyramidu máme na té špici. To není dobrý. Jo, je to zranitelný. Já jsem teď psala takovou kapitolku do knížky o rezilienci, kterou píše pan profesor Cílek, a tam právě tohle to má, ta ekonomika je zranitelná. To znamená, když něco okolo nás přejde, tak my dostaneme totální výhled. Prostě. My nemáme tu odolnost, nemáme ty struktury na to. A má to samozřejmě ten dlouhodobý výhled. Takže to je první. A to je druhá. No a to je právě to ty interakce. Já vám řeknu na rovinu, já si myslím, a nejenom já teda, už to psali jako o pocity Wall Street Journal, že většina bankéřů neví, co s tím má. Oni to neví. Jo? Pan Rusnok toto víceméně nemůže, on tomu přišel, tak nějak jako slepej houslí, ale oni neví, co s tím. Oni neví, jak z toho odejít. Jo, já tady jenom mám nějakou jinou prezentaci, já tady nebudu otravovat s grafama, ale tam jde zhruba o to, že většina centrálních bank, vyspělých zemí, nějakým způsobem intervenuje. Kupuje třeba ceny papíry státní, někdy kupují dokonce vše akcie, což se dřív považovalo za nehodný. Jo, a my teda oslabujeme cílně korunu, kterou nám devizové rezervy, které já bych teda využila nějak smysluplně, na rozdíl od toho, že nám tam jako jen tak prostě leží, by nám jen tak leže, když je můžu investovat. Jo. Pro naši zemi. Rozumíte, my investujeme do cizích cenných papírů, místo do vlastní země. Vemte si vodárenství, to jsem ani nezmínila. Jako, promiňte mi totiž, jako teda tady řeknu, který idiot zprivatizuje vodárenskou síť, aby zahraniční firmy dostávaly rentu a my platili tu údržbu? Co to je za
idioci. Já jsem byla v pondělí na konferenci k energetice. A tam bylo plynový zásobník. Já dělám ropu a zemní plyn jako v komoditních trzích. A tam se mluvilo o zásobnících. A já jsem si říkala, sakra, je to soukromí. A já jsem si říkala, třeba to je běžný, tak jsem tam popadla ty lidi z toho sektoru. A říkám, hejte, je to běžný, aby strategické zásobníky byly soukromí. A říkala, no to je, to je všude stát. Ale když se vrátím k té intervenci, prostě oni neví moc co s tím. A jednak neví, jak to mají přerušit, respektive jako technicky ví, ale bojí se to udělat. A taky neví, co udělá Ruská centrální banka, protože chce, aby by udělala nějaký jiný krok, tak ona nás může jakoby trošku vzít sebou. Co potřebujeme my? My potřebujeme, aby nám ten kurz posiloval, protože to je nástroj našeho rohání. Vy si to vezměte, když jako někdo blábolí o to euro, já jsem úplně zblázně teda. A kdyby to euro bylo funkčně, což teda není, ale kdyby bylo, víme to, tak si vezměte své platy, svoje důchody, své úspory a vydělte si je 27. Vstupuje to do eurozóny jako žebra. No perfekt, to je opravdu jako strategie a víno. Co to rozumím si, jo? To je smysl. Víte, kolik je kurz parity, jsem ani neřekla, jsem to kolik je kurz koruny vůči euro podle parity kupní síly, co uvádí Eurostat, to znamená podle cenových hladin, ještě řeknu zhruba. Už to si typnout. Ofiku je 27 je podhodnocený, velmi silně. 15. To zase ne, 19. No to stejně velký rozdíl. Co to znamená, že máte podhodnocený kurz? No, je to furt blokování toho modelu. Jsme levní. Jo? Ekonomika stojí na tom, že jsme levní. Máme levnou měnu, levný mzdy, malý stát. My máme velký stát, jak se říká. My máme. Jo, a tady nemám aktuální statistický data, asi pamatuju z hlavy. My máme podspotřebu a máme naopak malý stát ve srovnání jako s západní Evropou. I s Rakouskem, i s Německem. To je prostě ten model. Model láce. Model toho, že jsme levní. Já jako makroekonom to prostě vidím, že levný podhodnocená měna, prostě kurz uměle devalvovaný, znamená, že prostě část práce vyvážíte zdarma. To není cíl, ten část z práce zdarma. Co pak tohle je nějaká strategie? To má být důstojný postavení v dělbě práce? Tohleto? Tohle je jako výstup naší transformace za těch 25 let? Konkurujeme tím, že jsme levní, hurá, hurá. Pijeme ody. Včera se pilo celý den, než. Takže, my potřebujeme z toho odejít, je otázka jak, ty možnosti jsou. Říkal bych, že Rusko bude mít strach, že by ta koruna začala rychle posilovat. Což by teoreticky měla, jak z dlouhodobého trendového hlediska, tak konjunkturálního. To znamená, on se asi bude bát, asi určitě, že ta koruna by třeba rychle skočila na 23, ale exportéři by začali řvát, což by bezespoň začali, ale docela chápu. To znamená, on potřebuje vymyslet strategii, aby ta koruna posilovala postupně. Aby se ty firmy na to začaly zvykat. Protože my, rozumíte, my nemůžeme jít levný, my se musíme taky modernizovat. Jako on je ten kurz je trochu jako bič, není to úplně příjemný. A je to potřeba. Je to potřeba. A postupně. Jo, než to potom skočí na 20, jo, to by nám tady polovina firm klekla. Postupně to prostě musí. Musíme jít tím směrem. A my jsme tím směrem šli. Si pamatujte, že euro bylo kolik? 24,50, ne? Má to zbraně. A pak do toho zasáhla ČNB a vrátila nás tam, kde jsme byli v roce 90-91. A nejhorší na tom je, že lidi jako Sink za to nenosou vůbec žádnou odpovědnost. Centrální banka je naprosto instituce mimo demokratickou kontrolu. Že si dělá, co chce. A nejenom teda jako naše ČNB, jo, naše. Ale i ty ostatní, tam jako ten problém toho demokratického deficitu se velmi silně artikuluje poslední dobou. Takže ano, ty možnosti jsou, budou určitě sledovat Evropskou centrální banku a postupně musí z toho odcházet. Mám trošku obavy, jestli je třeba nenapadne, že by to udělali, to postupné posilování koruny, třeba tím, že by zavedli záporný úrokový sazby. Já bych se o tom uvažoval ještě za Singera. Jo, kdyby to tím jakoby zbrzdili, že třeba dělají Švýcaři kvůli franku, no, ale jako nevím, co se plánuje nebo ne, ale jako říkám, on to zdědil, ale úplně za to nemůže. Jo, ale něco prostě vymyslet musí, protože tohle to prostě nejde, tak to skutečně vrací na počátek 90. let. Pousta exportérů si lochní, jo. Ale zase na druhou stranu víte si, že my máme dovozní náročnost. Jo. My opravdu tady jako málo co vyrábíme jako sakum prásk. My spoustu věcí dovezeme, smontujeme, obrobíme, vyvezeme, nebo ještě se jo, rozumíme si, vyvezeme. Že ta bilance je zatížená na obou stranách. Devizový rezervy, který vlastně teď máme na No, já bych právě z toho udělala ten suverénní fond, jo, co to tam má jako jen tak ležet, jo. Ale to je přesně ono. Věci máte investiční pobídky, jo.
třeba teďko ještě pořád ten Shirage Invest jako, dává investiční pobídky zahraničním firmám. Vy jste mi podporovali, Váci. Tak dává zahraniční, ty se perou o to málo v pracovní síly, co tady je. A naprosto vám to reformujou. Typicky investiční pobídka Amazon. Když se abyste podporovali ty malé české firmy, tak se postavíte jednu, která má snad nejhorší pověst jako z hlediska vykořisťování pracovníků na celém světě. Jako, a necháte ji postavit sklad poblíž Prahy na úrovní půdě, poblíž Prahy, tak prostě ty platy jsou někde úplně jiné, takže dováží lidi z Polska. Bomba. A ještě na toho stranu investiční pobytku. To je potérek ohlíka státu tohoto. Plus to horárenský, plus samozřejmě privatizace, penálenský soustavy a tak dále, to prostě... Já nevím, jestli to je hloupost nebo záměr, jestli tam taky vidíš se. Nevím, jestli to je, víte co, já některý ty politiky znám, já bych ten faktor hlouposti nepodceňoval. Ale my to prostě musíme zmínit, jo. To jako, není to nemožný. To je dobrý věc, není to nemožný. Třeba Francie a Německo se velice silně postavili proti Veloji. Jo, a začali vykopávat s tím. No to jde, musíme řečeno, jo. U nás existuje famózní iniciativa Pravda o vodě, to učím se podívat. pravdaovodě.cz, kde vodárenský expert ukazuje, jak je možno proti ní mít v jednotlivých městech, obcích, prostě napadá ty smlouvy perfektním způsobem pro člověk, teda expert opravdu na svým místě. Takže jako jo, ono spousta věcí takhle jako by jde dělat, jo. Máme hromady lokálních úspěchů, takže jako já jako by z té úrovně dole mám poslední dobou docela dobrý pocit, jo. Je spousta dobrýho, ale problém je v tom, že ta špička je schyněla. O ty vodárenské společnosti, já jsem viděl dokument toho Německa. Ještě nám další asi. Jenom krátce byste mluvila o nutnosti zpracovat nějak sociální bydlení. Budete se teď vyjadřovat o současnému návrhu? No takhle, já úplně nezvám, bych jako studovala celý návrh, ne. Víme, že potřebujeme sociální bydlení. Myslím, že by to mělo být decentralizované, že by to mělo dělat jednotlivý obce. Jakoby, jo. Čiže jako já upřímně řeču, když jsem tam. Ale mám kořen na Vysočině. To je úplně Živovská, jako přímo tady, jak je sázal pod Třebešníkem, to si znáte. Ale já nemám ráda pravocentrismus, jako nevím, by se prostě měl rozhovat v Praze, jako, nebo čo ty kraje se když máme. Takže jako já jsem jako docela velký příznivce krajů a jejich, řekněme, i větší samostatnosti a obcí v tomhle tom. Já si myslím, že by měli mít jako větší prostor, s tím naprosto souhlasím a samozřejmě potřeba na to mít zdroje, jo? To znamená, to zase mám na té prezentaci a jiný, ale ta otázka třeba rozvojových bank a podobně krajských, který by v tomhle tom ohledu pomáhali, mě jako vadí jako to moc centralizování těch studiů v Praze. No, nelíbí se mi to a je to často i neefektivní. Se ještě někdo hlásil, tak jestli můžete nějak vyvolávat, že já už ztrácí přehled, kdo jsem hlásil. Paní docentko, jestli bych mohla takovou otázku trošku, ne až tak ekonomickou, ale vy jste sama naznačila, že včera jste byla v televizi. No, já jsem to poslouchala, bohužel ne od začátku. Ono to bylo teda do hodně pozdních hodin. A já jsem tomu nevěřila, že to, ono tam bylo živě v rožku, ale já jsem si myslela, že to jako... Ne, bylo to živě, no. Ale víte co, já jsem vás úplně, jsem s vámi cítila, nerozumím těm odborným věcem. Viděla jste, že jsem trpěla. No trpěla jste strašně. No puste. A v souvislosti Jana Pokorná, no. Já jsem trpěla, jako, víte co, to je ve studiu. Podíváte se, když jsem tam byla, to nemůžu. No ale... A teď do půlnoci na věci. To bylo hrozný, ale viděla jsem vám, já vím, že jste velice kultivovaná dáma, ale já to tady řeknu, tady jsme takový lidi brodský. Ne, já jsem měla pocit, že byste tomu panu Šonkovi nejradši jednu picla. Protože... protože nevím, jak takovýhle člověka můžou brát do talenu. Můj daleko ode mě, ale nemohla skočit. Já mám plkal. To bylo strašné. A mě tím, jak je začala s tím, že jako není národní zájem, mě pomohlo. No, to bylo hrozný. A jako viděla, tak jsem, no dobře, tak viděla jsem na vás, že to,
že to už nemůžete pomalu vydechat. A opravdu jsem vám držela palce a trpěla jsem s vámi, ale aspoň to teď vím, že to bylo živě, protože jsem dneska o tím celý den přemýšlela, že drželi tak strašně dlouho, jako bylo to vlastně strašně nedoposlouchat. A teda i ta paní, ta historička byla to starší dáma a i ta se tam v tom trošku jako mi připadala. Byla to diskuze o Německu a ona se trošku, ta národnost a to všechno, nevím, byla o to asi odbornice, ale trošku se mi zdálo, že nakonec ten německý ten redaktor těch německých nějakého deníku, ten se mi zdálo, že mluvil, ten tam přiznal, jak to je. Ten tam přiznal, jak to je. No tak dobře, tak už to vím. Já se podívám na to, bylo to pořád ohledně dominance Německa v Evropě. Já už jsem před 3 roky napsala článek Evropské Německo, ne, Německá Evropa. A přesně tenhle název letos přijal Project Syndicate, akorát v angličtině, jako prostě hlavní svoje téma. Se přeběhlo 3 roky, nejsem na periferii, a je mi to úplně platný, protože ten téma jdou trošku se zpožděním, ale bylo to skutečně teda vydatné. A no, tak jako kultivovaná, víte co, jako mi usítí zase, jako no. A, ale bylo to skutečně náročné, pro mé nervy teda, jako to bylo. Čemu vedlo teďka přistoupení k euru? A to nějaký voda? Myslíte, k čemu by vedlo, nebo kde bude? No, co by se stalo, kdybychom přistoupili jako republika k euru? Tak jako bylo by to, nebylo by to dobré, řečeno jednoduše, záleželo by za jakým kurzem. Když už chcete přistupovat ke společné měně, tak by tam měly být splněny dvě podmínky. Za prvé, že máte ukončenou konvergenci, nebo že prostě máte aspoň na nějakým slušným stupni, což my nemáme, že máme zreformovaný kurz. Znamená, kdybychom měli přistupovat, tak prostě za kurz, který je důstojný, takže 27 korun za euro není. A neodpovídá to ekonomické úrovni, jo? Jenom bylo spolu s paritou kupní síly, prostě jenom všechno. Významnou bylo spolu s paritou kupní síly. No a hlavně prostě je, že to euro nefunguje. Ta nefunkční měna je to měna, která vyvolává divergenci. To znamená, že je to prostě měna, která je ušitá na potřeby Německa, to jsem včera mluvila, a všem ostatním škodí, většinou jednoduše. A ty problémy nemáme to jižní křídlo, jak se říká, jako to jsou ty líní Řekové, to není pravda. To není pravda. Problém má Itálie, a když bych řekla ty líní Italové, tak problém mají Finové obrovský. Když už jako těžko řekneme ti líní Finové, jo? Finsko je v obrovský krizi. Finsko má dneska, o tom se u nás taky vůbec nemluví, Finsko má dneska větší stagnaci ekonomiky než velký depresi. Skoro nikdo neví, já jsem teda o Finsku trošku psala, protože je to další prostě příklad země, která nenese euro. Jde co odborně řečeno, já to musím říct jako laicky, jo. Máte nějakou zemi. A ta je prostě propojená různýma kanálama s tím zahraničím. A jeden ten kanál je, řekněme, cenově mzdovej, jo, opravdu se mám ceny a mzdy, a kolik stojí počítač a kolik stojí voda a ty věci. A ten druhý kanál je kurz, jo, který přepočítává. A jakmile máte společně měnu euro, tak ten kurzový kanál se vám zavře. Přestane existovat. To znamená, že jediný potom, co jakoby je schopný se přizpůsobovat na budoucnost, jsou ty ceny a mzdy. A když se vám něco stane, ošklivýho, Nokia, máte ekonomický problém, jako Řecko, strukturální kolaps bank, jako Španělsko, nějaký šok, a ten se vám vždycky může stát, to jako tomu nikdy úplně nezabráníte, ale no, se může stát. Tak vy potřebujete ten šok nějak nechat té ekonomice rozlít. Jako prostě, že to nejde úder, jo, musíte mít nějaký prostě jako ochranu. Když nemáte ten kurz, tak ten jediný kanál, který vám zbývá, je kanál reální ekonomiky. To znamená, že vám klesne ekonomika, klesnou vám mzdy a platy. Na tom říkáme mzdová reflace. Ten tlak na platy si nejde. To je bolestivý, neefektivní, prostě je to hrozná strategie. Jako devalvace kurzu není nic krásného. Talové to se moc dobře, ale jakoby tu ekonomice to jakoby uvolní. Jakoby vás to přestane škrtit aspoň trošku, jo? Prostě máte trochu větší prostor. S eurem nemáte žádný prostor. Jsem o tom mluvila včera, o tom Renzi, jo? Ten byl tak naštvaný, já jsem ho četla v té Corriere della Sera. Ta je naštvaná, je báječná řeč. Tam i když nadáváte, tak to z někoho vyspívá. A to bude on teda strašně nadával, jako o tím bratislavským summitu, až tam nebude dělat Merkelový šaška prostě, jo? Ten italský šašek je paljačo, a prostě tam jako vykládal a já jsem si prostě uvědomila, jak strašně zůří, že je v totální pasti.
ta Itálie nemůže dělat, třeba investovat veřejné finance, nemůže, pak to má ten šílený fiskální kompakt německý, který ho omezuje, nemůže devalvovat měnu, Italové vždycky devalvovali liru. Jo, než by to byla ideální strategie, ale prostě, jo, nemůže, on je v totální pasti. V prosinci má referendum, jestli ho porazí Cinque Stelle, hnutí pěti měst, tak jde od válu, což velmi dobře ví. A Cinque Stelle nenávidí Evropskou unii a Frau Merkel a budou určitě chtít referendum vystoupit. Je úplně prostě chorá strategie a k tomuhle to prostě vede. Euro vám nedává manévrovací ekonomický prostor. My zoufale potřebujeme manévrovací prostor. Jo? My už takhle jsme to Evropskou unii hrozně moc svázaný. Jo? Třeba samozřejmě Rusko a Čína, to je úplně jiný kafe. Tam prostě se úplně udělá se to. Jo? To je samozřejmě to obrovský manévrovací prostor, když jsou velký země. Že tam je, to je velká výhoda, to my nemáme, jo? Ale i tak je hloupý. Už ten menší, co máme, si ho ještě zužovat něčím tak šíleným jako euro. Je to nefunkční měna. Víte co, já mám obor mezinárodní ekonomie a já jsem si dívala, jaký byly pokusy o měnový unie. Už byla spousta v dějinách. 19. století je plný pokusů měnových unii. Skandinávská, latinská, všechny dopadly blbě. S jednou výjimkou německá měnová unie, která skončila sjednocení Německa 1871. To je velmi marující věc, jako jo. Ono je to hrozně silný nástroj. Hrozně silný nástroj. Můj kamarád Petr Šnůr mi napsal jednu úžasnou věc. A napsal mi, Němci již nepotřebují Wehrmacht, mají euro. A to je přesně. Ještě k tomu euro, jaká je reálná situace na Slovensku? Tam to euro přidali a říká se, že nás ekonomicky dohání. Nebo možná už dokonce dohnali, jako. Záleží, to pozvala. Ano, to je pravda, ale to není okrem. Protože když se podíváte na jiné země, tak ty mají zase problémy. U Slovenska je to dvěma základními faktory. Nedávno k tomu dělala jako analýzu. Jsou to dva základní faktory. První z nich je, že Slováci rostli z nižšího základu a to roste vždycky rychlejší. Jo, my jako jak jsme byli nejvyspělejší z toho východního bloku, ta základna byla nejvyšší a tím pádem máte i vyšší nároky na růst. Jo, to je třeba teď hezky vidět u Číně. Mně se strašně líbí, jak se kritizuje Čína. Ona roste jenom 6,2 a dřív rostla 11. Ježišmarja, ta ekonomika se za tu dobu zdvojnásobila. Jo, takže to samozřejmě rostete pomalejš. Takže to je první důvod. Jo, z nižšího základu se roste snáš, typicky Rumunsko, Bulharsko. Druhá věc je, Slováci neměli u moci Klauska. Klausek tady zaříz konvergenci ekonomiky svojí škrtací politikou, mám pocit, že to bylo na 6 let. Na pět let. No. Takže to je tím. Ale jakoby euro bych to fakt nehledala, protože opravdu stačí nějaká asymetrická maličkost, vysvětlínskou maličkost. A má to prostě. A ještě, jaké to teda v tom porovnání reálně to ta slovenská ekonomika český? Jo, to je úplně zle. Ono záleží, co porovnává, to přímě řečeno. To znamená, oni mají bezesporu menší rozdíl mezi HDP a mzdovou úrovní, než my. Máme my největší z Vyšegrádu. A taky nemají takový odliv zisku, jako my, podivu. A pokud to vemu HDP na hlavu, tak si myslím, že ještě nebudou na naší úrovni, ale budou nás jako rychlování, to určitě. A potom se ještě počítá spolu, víte, jako se to bude hrozně moc, jo? Ještě individualizovaná spotřeba, to nás taky budou asi dohánět. Myslím, že ještě nebudou, ale bude to hodně blízko. A u nás ten propad nastal právě mezi těmi roky 2009-2013, tam to bylo vehementní divergence. A mají rádi svůj stát? To nedokážu úplně posoudit, ale je to možný, nevím. Já když jsem na Slovensku, víte co, ono je to takový zvláštní. Když jsem tady v Čechách, to dělají líp ty Slováci, oni jsou větší vlastenci a to. A když jsem na Slovensku, většinou teda v Blavě, Bratislavě, tak jim říkají, vy to děláte líp. U nás to stojí úplně zahrané. To je úžasný, jako, mám hodně přátel na Slovensku. To vždycky funguje. Poslechu, jak jde na náma. Tak, on zase vás. Můžete. Aktuální vývoj TTIP. Poslední signály se zdály být nadějný. No, až se sama divím. Tak, ohledně transatlantické dohody, ohledně transatlantické dohody jsme dostali sérii zmatených zpráv, které mimochodem krásně ukazují to, jak ta dohoda je vyjednávána transparentně. No? Takže já si, počkej, zase zpráv.
První byl Sigmar Gabriel, to je vicepremiér Německa, který řekl, že TTIP je de facto mrtvá, ale nikdo to nechce přiznat. Abyste si jenom ověřili, ty výroky jsou úžasné, no? Tak to byl Gabriel. To není úplně jako no-name, jo, v té politice, ale je to vicepremiér Německa. Pak se ozvala Francie s tím, že tu dohodu chce zastavit. Ne, že je mrtvá, že chce zastavit. Pak se ozval Juncker, to je předseda Evropské komise. Bývalý lucemburský premiér, který z Lucemburska udělal daňový ráj, a je to pán, který o sobě říká, že nemá problémy s alkoholem, ale má problémy se stabilitou. To řekl, jo, to jsem byl pro Deklara. Tak ten pán řekl, že vyjednávání o TTIP pokračovat budou a budou se chtělit ke zdárnému konci. Povšimněte si, to jsou špičky jako politický, jo? Neříkám špičky, ale jsou politický špičky. A jak se krásně jsou psovat, to nevidíš, že je transparentní, ale maximálně na půli. A vrchol tomu dodal náš český vozovka, minister průmyslu obchodu, který prohlásil, že je mu jedno, co říká Německo a Francie, a že on na TTIP trvá. Pana Mládka člověk musí jít rád. Takže, no, zhruba takhle. Oficiálně, co znám drby z Evropského parlamentu, to vypadá, že TTIP je pro tuto chvíli odložená k ledu i vzhledem k blížícím se americkým volbám, ale pozor. Já jsem o tom mluvila už minulého přelomu. Víte, taktika, jako myslím globální elit, jo, ne, těch našich místodržících. Těch globálních elit je, že když se něco vyhodí dveřma, oni ho tím vrátí oknem. To znamená, bezespoň jako budou tlačit na dohody CETA a TISA. CETA je dohoda s Kanadou, která by měla podobně šílený účinky, protože většina amerických firm má chceli v Kanadě. By to jako obešlo přesto, no? A ta dohoda má podobný charakter. A TISA to je ještě horší, to je vlastně úmluva služeb, která by vedla k privatizaci veřejného sektoru. Jo, to znamená, to je trošku jako dohoda, jestli si pamatujete, na aktu. Jo, protože tomu protestovali hodně Piráti, to bylo vlastně omezení internetu, dejme tomu, jo. Velký tresty za sdílení věcí na internetu a tak dále. Ten protest to odvál, oni se potom to pokouší zase vrátit z nějakou jinou dohodu. Jo? Ta globální agenda zůstává stejná, to jako, jo? Akorát si mění to, jak se jinám snaží jako různými způsoby nutit. Takže v tuhle chvíli se zdá, že TTIP je ve stolu, ale je potřeba ostražitý a bělý a sledovat hlavně tu CETu. Jo, tu s tou Kanadou a tu TISu. A ta CETA ta je nepříjemná, ta už se blíží jako, jako svému finiši. A o tom málo kdo ví, jo? To se mluvilo hodně i o tom. Relativně se mluvilo o TTIP, o té CETě se mluvilo minimálně. Tam ten problém spočívá hlavně v tom, že tyhle ty dohody, to se uvažovalo o TTIP, to byl takový úžasný systém. Takhle, oni totiž už zjistili Juncker a spol, že by měli hrozně velký problém tu dohodu protlačit ve všech 28 zemích, že by měli podle charakteru té dohody, by jí měl schvalovat národní parlament. Jo. Takže oni udělali, abyste si uvědomili, co to je začalo, to ještě nevíte, to si dělá iluze. No. Tak, oni navrhli, že by ta dohoda začala nejdřív jako platit svého cíle, předběžně platit. Jo. Bez souhlasu národních parlamentů, těch 28, už by teoreticky mělo být. A že jedině poté, kdyby jako se někdo vyslovil proti, tak by se zpětně, ne zpětně, tak by se začalo, ne zpětně, ale prostě jako dopředu, revidovat po několika dlouho letech, jestli teda bude platit nebo ne. Jo, ale by byla v plný proudu, jakoby předběžně. Ty kdo mlčí souhlasí. No, vlastně no, kdo mlčí souhlasí. Ano. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, jak je to v porovnání s jinýma zeměma ohledně zadlužování? My vybíráme daně a na druhou stranu rok co rok se obrovsky zadlužujeme. Jak vy se na to díváte? Mně to přijde hrozně špatný, že kdyby se člověk takhle choval v rodině, tak je na dlažbě, že jo? Teď se s váma pohádám. Ne, zaprvé nezadlužujeme. Nebo jestli byste mi to... Ne, a prosím vás, nesrovnávejte rodinu se státem. Udělá totiž něco jenom vy, tak se to dotkne vaší rodiny, vás. Když to udělá stát, se to dotkne nás všech. Stát je makro, to se nesrovnává. Takže fakt to, jako ne, to nejde srovnávat. Za druhé, Česká republika má jedno z nejnižších zadlužení vůbec, v rámci EU jsme úplně... No. Já tam někde mám ten čerstvý graf, který jsem mluvila na té konferenci o energetice, a teď tady nejdu, mám jiný prezentaci. Ale jsme asi, já nevím, šestý od konce, jakoby s nejvyšším zadlužením, a to jak veřejným, tak státním rozpočtu obecně.
zadlužení Německa je téměř dvojnásobný, jako jo, vůči nám, tím okorem. Řada zemí dnešní době si může půjčovat za nízké úroky až záporné, to se týká i nás, nevím, že jsou desetiletý dluhopisy nebo jaký, ale taky jsme tam někde se nám objevila záporně, takže to vůbec není problém. A teď mám dvě věci, které se nám nebudou líbit v obluzích, jako, ale myslím, já jsem takový rozbíječ mýtů, tak to můžu pokračovat. Za prvé, spousta z vás myslí, že stát platí dluhy, že to splácí. No, většinou splácí maximálně ty úroky. Tak se to dělá, jako, že jako většina lidí to morálně neschvaluje, jo? To je prostě všichni. A o Spojených státech ani nemluvě, bažte si tiskou ve vlastní měně, ten privilegium jak vláze. Ten dluh se takzvaně roluje. Mená, když vám doprší platnost jedních dluhopisů, se vydají další. Jo? Splácení dluhu, takhle. Dluhy v tomto systému splácí pouze ti slabí. Typicky Řecko. Střední dluhy nesplácí. Tak. A druhá věc je, jak se řeší dneska dluhy, nebo aspoň některé země, jak to řeší. Tak USA to řeší tím, že se vydávají ve vlastní měně. Takže to pro ně vůbec není žádné. Oni jsou měnový suverén absolutního řádu, to znamená, je to vůbec nemusí zajímat. A pak jsou to takové země jako třeba Japonsko. Co dělá Japonsko? Japonsko monetizuje dluh. Si kupuje státní obligace, státní dluhopisy ve velkém, jako v obrovském. Ta bilance Japonské centrální banky je jako neuvěřitelná. Má to nějaký inflační dopady? Nemá. Konec konců, Evropská centrální banka dělá to tež. Co dělá? No kupuje dluhopisy zemí. Jako, ona je má potom v té bilanci. No to, a rozumíte, ale to, že má v té bilanci, to je jedno. Prostě to, že je koupí, ta centrální banka, znamená, to bych ten dluhopis vzala, zmačkala ho hodinu. Ono v tu chvíli přestává existovat. Já chápu, že se vám to nelíbí, takže to běžně dělá. Jo? Tímhle tím způsobem bych vzala devizový rezerv, vyměnila je za dluhopisy. Teďko, to by šlo udělat, jo? U nás na to nikdo nemá odvahu. Bych vzala ty šílené devizové rezervy, co máme, a koupila všechny dluhopisy. Škrtnu dluh na nulu, můžu to udělat? Jasně, že můžu. My jsme měnový suverén, zaplatíme za to, ještě máme kontrolu nad vlastní. Na vlastní měnu, samozřejmě Japonsko je trochu někde jinde, ale i tak jo. Takže jakoby ta představa, ty dluhy se stejně budou muset vyřešit tímhle tím způsobem nebo jiným. Centrální banky dneska, jako já neříkám, že se mi to úplně líbí ta politika, ale popisuju stav. Centrální banky dneska kupují v obrovském, nejenom dluhopisy státu, až už jim dokonce docházejí, ale kupují dokonce akcie, jo, co máš více řekl. Jo. A ta jejich bilance kine. Ale jde o to, že centrální banky, ty velký, ty konvemu, ty jako Evropská centrální, Japonská, asi FED a tyhle, tak oni už dneska mají v bilancích 40% světového HDP. Já jsem dokonce nedávno četla titulek, když jsem byl Financial Times, že se blíží doba, kdy centrální banky koupí úplně všechno a vlastně to znárodní celou ekonomiku. Ono se ale tím směrem jde. Jo? Má to inflační dopady? Ne, nemá. Bude je mít? Podle mě ne. My jsme v tak deflačním prostředí, že to považuji za velmi nepravděpodobný. Jo, to znamená, dluh státu je fakt něco úplně jiného, než dluh jednotlivců. Je to téma, který vždycky jako lidi to naštve, způsobem chápu, ale jako stát je fakt jiná jednotka a je to hodně makro. To, co udělá stát, zasáhne nás všechny. Vaše úsporné opatření zasáhnou víceméně jen vás. To je váš multiplikační efekt, bude malej. Multiplikační efekt státu je obrovský. Má perspektiva, má to teda z dlouhodobého hlediska, co se stane? To nejde přece do nekonečna. Co? No, to se zadlužovat. Nekonečna. Vy to prostě vyměníte za peníze, jako. To zmonetizujete. Centrální banka to koupí a škrtne to. Dělají Japonci. Jo, ten dluh existuje už de facto jenom jako, že ho máte napsaný. V japonské společnosti, která se zmenšuje a stárne, dluh nesplatí všichni. No. Jako to se splatit vůbec nedá. No. Jako to jako jako uškodí, tak smrdí, to nedostanete. Japonská banka to koupí, balanci to zůstane, je to určitě na papíře, ekonomický efekt to nemá žádný. Jo? Jakmile to prostě je v balanci centrální banky, tak ten dluh de facto neexistuje. Krknutej. Centrální banka je měnový suverén, jako naše, třeba ta naše ČNB, to využívá idiotsky úplně. A my jsme to investovala do nás. Jo, tak to investuje do zahraničních celých papírů. My naší politikou expanzí pomáháme v ostatním třeba americkým jako dluhopisům, to je úplně něco neuvěřitelného. No, ale když to vykládal Tomšík v tom Moravce, tak lidi z toho dostali jako šok, že on tam prostě řekl. Tak jak to je? Centrální banka je měnový suverén, to znamená, že si může vytvořit ex nihilo z ničeho korun, kolik chce. Jo? Prostě naťuká.
jako to dělá Fed, jako to dělají centrální banky Japonska, jako to dělá Draghi. Prostě vytvoří si ex nihilo jeden trilion. Může. Jinými slovy, jsme hloupí, že jsme šestý od konce za no, hloupí. Já bych to řekla jinak. Já si myslím, že můžeme mnohem lépe využít současných podmínek. To znamená, využít ty devizové rezervy produktivně, nikoli defenzivně. A v tu částečně na ten suverénní fond, na snížení dluhu bych řekla, jako stabilizovala na té úrovni zhruba, kde je. Můžeme si ale půjčovat třeba i za záporný úrok, už to neudělat. Ale to musíte vědět do čeho, že jo? A když nemáte ekonomickou strategii, jo, je pořád tady jako evropský fondy za prvé, jako já už se na to chystám další dobu, ale musím nějak se to najít čas. Kdyby jako, já bych chtěla porovnat jako to, co nám dává Evropská unie a to, co nám odtéká na těch dividendách. Já bych to docela ráda porovnala. Nedávno to udělal teda pan Orbán, docela takovým tím svým radikálním způsobem, mi se to líbilo. On řekl, no, víte co, já myslím, že když to sečteme ty odlivy z toho Maďarska a to, co nám dává, tak že to bude tak 50-50, jakože jsme okay. On bude víceméně pravdu, ale jako chtěla bych se na to podívat ty doky. A prostě jako by, jo, využijeme prostě těch možností, které máme. Ale u nás jsou prostě zbabilí. No, já vím, že ono je to snaží se nebát, když jste velká země, že prostě ještě Čína něco udělá, no dosí dobu něco, říká ti to můžu, ale je to jedno, jako. Prostě když se Čína rozhodne, že znárodní všechny banky, prostě znárodní všechny banky a hotovo. No. Jo, prostě nebude muset udělat, až tam má bublinu, jak nechci říct co, takže bude muset ty banky převzít a no, jsou státní, no, že jakoby mělo by je suverénově zachraňovat, jo, prostě bude muset dělat. Ale může, jo, má velmi ten manévrovací prostor. Když to my si ho sami sobě jako zužujeme i tím, že nevyužíváme těch možností, které jsou. A to, co mě vadí tím, jak jsme periferie, že prostě neumíme využívat toho okna. A teď je, teď je ta možnost. A nebude většině. Zeptat, co může teda dělat jako jednotlivec, jako běžný občan té republiky, aby jsme nějak to zvrátili, ten trend. Tak, je to má. Teď možností je celá řada, já si to nějak podrobněji přepíšu. Tak, co je možný dělat? Úplně to nejjednodušší je přemýšlet, za co utrácíte. Já vím, že to zní úplně banálně, ale to tak banální není. Tuhle kamarádce, který píšu další knížku, našla krásný citát, to musím říct správně, to se v tuhle dobu už nesnaží. Ukaž mi, do čeho dáváš peníze a já ti řeknu, kde máš srdce. Přemýšlet nad tím, jak utrácím. Já vím, že třeba z nás má rozpočtový omezení, řečeno odborně, já to vím, ale tak. Jo, ta možnost prostě tady určitě je. Na té lokální úrovni tady máme různé iniciativy, počínají s okrašovacími spolky, jak to začíná. Protože když se nezajímám o to, co je v okolí, u mě, tak se těžko budu zajímat o tu vyšší úroveň. Jako, jo. Je možnost bojovat proti řadě různých zlořádů a já vám dám dva úspěšné příklady, které mě udělaly hroznou radost. Já se angažuji, možná víte, ještě v jedné občanské iniciativě, která se jmenuje Alternativa z dola. A my tyhle ty věci podporujeme, pomáháme a sbíráme to. A v poslední době jsme se setkali se dvěma úspěšnýma příklady, ale hodně. Jo. A jeden z nich byl záchrana nádraží v Ústí nad Orlicí, který tam chtěli zrušit. A druhá, který jste možná četli na novinkách, záchrana školy sklářský na severu. Všemadlo, děkuji. Jo? Ten plakem. A takový příklad jako je víc naštěstí se republiky. Takže ono je potřeba být aktivní, nedat se, najít přátelé, spojovat se, to je to nejtěžší, že? Protože čekáme, co ten kdy udělá a co kdy řekne, že jo. Už jsme jakoby tak nastavili, neokrade mě, co ode mě vlastně chce, nezničí mě to, neřekne to na mě v práci, jo. A ještě jeden příklad, jako mi moje bývalá studentka, my se povedli studenti někteří, říkala, že založila odbory a vlastně pomáhá ostatním i tajně třeba zakládat odbory. Na pracovištích. Jo. Takže jakoby těch příkladů takhle pozitivních je vícero, ale to nejjednodušší je myslet na to, kde utrácím, koho tím podporuji. Druhá věc je, pokud možno vytvořit nějakou občanskou strukturu, to znamená počínají okrašovat se spolkem, já bych to nepodceňovala tyhle malé věci. Národní oblození taky zní rozumné věci, tam to vždycky začíná. Je dobrý mít tu střechu, ale když nemáte ty základy, vím, že existují hlavně na Jižní Moravě, že spolky péče o půdu prostě a výchovu k tomu, tam to možná je vztah
tomu ukážu u vás taky, je intenzivní mediální spolky, to znamená vydávání místních tiskovin, upozorňování na to, co se kde psalo, to, že to někde vyvěsíte, řeknete, rozšíříte, protože víte, že některý lži mají tuhý kořínu, že jo, propaganda a tak dále, víme, jak to funguje. Je možný fungovat i v různých ekonomických spolcích, v družstvech samozřejmě, což je ta neodolnější struktura, co existuje. Je možný se angažovat na té místní úrovni, otravovat poslance, senátory, psát jim, chodit za nima. No tady je Václav, který v těch věcech má úžasné zkušenosti, je na to skutečně pravý expert, konfrontovat je, natáčet je, samozřejmě prudit, abych tak řekla, od toho tam konec konců jsou. Myslím, že Vašek je byste prudič, ale Vašek je prostě člověk, tady Václav Novotný, ne základna, který v tomhle tom opravdu víc dělá. Těch možností je hrozně moc, jo? Ale zase jako nerozpívat se na všech, najít si prostě pár lidí, no vás jako nemusí být hodně, jo? 3-4, který se do toho prostě pustí a za jednou věcí si půjdou. Já mám velkou naději, potvrdil mi doktor Koukolík, a to je skutečně znalec, že na změny nepotřebujete 90%, o tom už jsem mluvila, opřebu, nepotřebujete. Existuje i izraelská studie, tady něco matematická, teda, která dokazuje, že na to, abyste jakoby ten systém změnili, tu páku, jakoby, potřebujete mít 10%. To není nedostižná meta. A když se podíváte, jako na, nejen naše dějiny, to je univerzální, to je myslím český, jo, prostě to nikdy nedělá 90%. Prostě většina bude vždycky jako čekat, jak se to vyvine. To není česká vlastnost, prosím vás, obecná vlastnost. Některé národy jsou trošku jako a některý míň, ale jako, no, ale prostě to není česká vlastnost čistě, že všichni čekají. My samozřejmě víme, že vždycky, že někdo vystrčil hlavu, tak buď to upálili, nebo vyhnali ze země a hodně. Ale jako jo, ty zkušenosti nemáme jenom my, proboha, jo, spousta malých zemí tím trpí, jo. Ale jo, že opravdu stačí ta menšina, která prostě se zatím jde. A je to lokální, myslím, že mě to netrápí, ale tam vyjde jako opravdu spoustu dobrých iniciativ. Jak já hodně jezdím po republice, tak a už jezdím dlouho, 5-6 let, tak tam vidím ten posun, jo. Jako na začátku to byla fakt depka. Jo, tady byly nečas a to bylo akaut. To bylo hrozný. To bylo fakt hrozný. Ale teď je to pomalinku, se to jakoby zlepšuje a přece jenom jako řada těch místních iniciativ začíná jako jo, mít úspěch. A to co, takže jako to lokálno, no to já strach nemám, protože, no takhle, trošku jo, ale ne tolik. Vidím tam spoustu dobu, vidím takový ten klas. Potřeba pozbuzovat, ale jako tam vidím to zdravý jádro. Praze ne, jo. Praha je, prosím vás, Praha to je deformovaná uchylka, to je jako nechám stranu, ale jinde, jo. To, co mě trápí, je to nahoře, jo. Až to musíme měnit. Jako s tímhle tím, co tam máme, to jako nepůjde. A to není vždycky, že by ty lidi byli nějako zlí, jo. To není pravda. Oni se prostě bojí. Jako většina z nich, nebo většina, řada z nich prostě zbabila. Oni nechtějí do konfliktu. Oni prostě chtějí mít ten svůj úřad, chtějí být ten ministr, jo, a říkáš si, kdy jindy se mi to povede, jo, a říkáš, co bych tady bojoval za něco, co se projeví za 20 let, dejte mi s tím pokoj, teď jsem tady na recepci, jako jo. Jo. Ale můžu vám říct, že jako i v těch stranách, teď konkrétně v té, ještě pořád, nemyslím ano, jo, první strana, ale teď největší strany, tak kterou trochu znám, a nejsem teda členičo, ale poznám ji trochu, tak tam jako kvasí právě tyhle ty myšlení. Jo? Takže je potřeba s tou strukturou něco dělat a jako docela tam jako chci hře, ale říkám, ten problém je ty špičky. Ten problém je prostě ty špičky, jo? To je to, co mě trápí a protože jsme se právě bavili i s panem doktorem Koukolíkem, jak prostě to udělat, aby ta špička byla, ono je to vždycky lepší, že to je v oběma směry. Jo? Říkám, my jsme se zachraňovali vždycky tím dolem. Musíte. Národní obrození, jo, to dolní bylo silný, za první republiky, jo, co bylo silný, my jsme měli spolkový hnutí obrovský tady. První republika byla družstevní republika, my jsme měli největší družstevní hnutí na světě, nikdo neví dneska se na družstva akorát plive. No. Víte, já o těch družstvech nemluvím jenom proto, že to je demokratická forma, ale hlavně ona je odolná. Zase, u nás to nikoho nezajímá, já teď s tím budu omlacovat hlavy některým lidem právě s tím takové. Ale zkusím to, dělám už to takový. Evropský parlament tu a tam udělá něco dobré.
A po roce 2008 se začala zajímat o to, které struktury vydržely tu velkou recesi nejlíp, prostě odolnost. Nový téma zásadní odolnost. A co jim vyšlo? Zkoumali celou EU, jo, tak veliký vzorek. A vyšlo jim, že nejodolnější struktury byly ty, které byly zakotveny v místní ekonomice a měly demokratickou povahu. Takže družstva a zaměstnanecké podniky. To potřebujeme u nás. Tohle potřebujeme u nás. A samozřejmě je potřeba být jako trochu pragmatik, jako velká idealizace a tak dále, že to je jako ráj na zemi. Je to tvrdá, těžká práce. Jo, žádný jiný výběr bych řekla, moc jako nemáme, jo. Ale tyhle struktury prostě vydrží. Jo, já nechci přivolávat žádný apokalyptický scénář, ale lepší mi řečeno, jako, kdo je připraven, není připraven. Bych se chtěl zeptat, když takhle jezdíte po těch městech, vidíte i, že ty iniciativy přicházejí od těch místních biznismenů? Protože to je taky hodně důležité. Já jsem měl třeba minulý týden možnost mluvit s šéfem jedné firmy, je to opravdu člověk miliardář, a na druhou stranu vám řekne, že se do toho nechce vůbec pouštět, že prostě jeho biznis je hlavnější, než aby něco měnil regionálně. A přitom má na to, by měl obrovský vliv, všecko, ten je tak, jak vy to třeba vidíte. Protože jedna věc je iniciativa nás, občanů, ale potom takový ten přístup, ten Baťův systém. Jo, no, tady jsem se sešla nedávno na konferenci s profesorem Zeleným. My jsme trošku jakoby jinak pozicovaní, jako jo, ideologicky, ale tam se shodneme. On je velký kritik, pamatujete, on byl velký kritik Klauze od počátku, to je potřeba říct, a on naprosto souhlasil s tou mojí tezí, že jsme kolonie. A taky s tím chce něco udělat, jo. A on právě působí s těma podnikatelama. Jo, a právě vám pověděl, říkal, musíte, on teda taky, on je velký ctitel toho baťovského systému, a on právě půjde tím směrem, a byl optimista, když jsme se spolu o tom bavili. Jo, to znamená, to téma té mojí knížky, jako, nejde o tu knížku, ale prostě o to téma jako rezonuje v té společnosti. Jo, já to prostě cítím, že to prostě uhodilo na nějakou strunu v dobrý čas. Nakladatel má dobrý čuch. Jo? To znamená, že i na té podnikatelské sféře to prostě jakoby, čím dál víc rozumuje, ale to musí i ten rámec prostě doprovodný. Jo? Tam jde například prostě o to, právě jak ty odbory, já jsem něco napsala, tak právě ten svaz Českomoravských výrobních družstev prostě udělal strategii, která jako fakt je, myslím, docela jako dobře vymyšlená, jako když to takhle spojíme dohromady. Jo? To znamená, přestat ty investiční pobídky chory prostě, jo. Dostat pod státní kontrolu, aby už třeba k tomu i ty devizy, že to prostě vykoupím zpátky, základní národní, jo, stanovit si, co je národní bohatství a prostě to známět, jenom už je řečeno, jo. Já se takovou můžu zbláznit, plzeňský prazdroje na prodej. My ho nekoupíme. Ježíš Kriste, lid na to máme. I když se mohli půjčit, jo, tak to prostě koupím zpátky. To je prostě základní národní bohatství tohleto. A my čekáme, že já to koupí. Co má co stát vařit pivo? Já si můžu zbláznit, když se podíváte prostě, když se podíváte na strategie firm, zemí, které se dostávaly z této závislé pozice, oni zase jako jejich hodně, to se o to pokoušeli, a není jich tolik, co uspěli. A ty, co uspěli, jsou prostě Japonsko, Jižní Korea, Singapur, no to Asie. A teď se o to snaží Čína, takže mám hodně těžký, mám hodně lidí. Tak tam máte vždycky vliv státu. To bez něj nejde. Já neznám, a myslím, že znám docela dobře, že to by bylo, jako, já neznám žádnou zemi, která se restrukturalizovala, jako vejš, bez pomoci státu. Já neznám takovou. To bez toho prostě nejde. Jo? Ale tady žádná strategie prostě není. To je ten problém. Máme 150 strategií, které nejsou strategie. Jo? To je ta katastrofa. A když se uvažuje, tam vůbec není na hospodářský pohled. To je výhorší účetní. Vemte si, co vám ta uvaha, budeme těžit uhlí naše. Budeme to spalovat, což je ta nejméně efektivní metoda. Poškodíte si krajinu, která už je takhle zničená. Stát to bude platit a prachy z toho budou mít baroni uhlí. Němci, když používají to uhlí, tak to aspoň dělají na chemický průmysl, kde máte větší přidanou hodnotu. To je vždycky ono prostě, když už nějaký přírodní bohatství mám, tak se prostě snažíme s ním pracovat chytře. A my s ním pracujeme tím prostě nejhloupějším způsobem, co je. Na úrodní půdě si postavíme sklady a fotovoltaiku.
takhle se zachází jako s vlastní nějakým způsobem. Takže jako těch možností je jako hodně co dělat, jo. Tady jako tady ten prostor tady je, ale já mám opravdu pocit, že ten největší problém, no jeden z těch největších problémů, prostě že máme zbabělý, ale zbabělý. A že potřeba jako opravdu jako je dokopat. Jako relevantně. To jde. Podívejte se, máme úžasnou tradici minulosti. Co jsme dali světu politiky? No, hotový. No, opakovaně to u nás proběhlo. No, defenestrace. No, základní politický nástroj, například. Zmíte mi, oni se musí bát nás a nemí. Já nevím, kdy tady máme čas, aby nás tady nezaujímalo. Já vás tak klidně znapnuji. Jo, vy nás tady. Tak pána, hlavně. Paní docentko, když se zaobíráte mezinárodní ekonomí, když odlíbíme od českých hroudy, světovou ekonomiku teď táhne Čína. Jak vidíte prognózu do budoucna, až se Čína navaží, nebo vůbec... Prognózu koho? Světové ekonomiky? No, mezernou. Jednak Čína táhne stále mín, protože se usazuje v novém modelu. Dynamičně roste Indie, což ale strašně chudá země. Jako jo. Mě se vždycky hrozně líbí, jak všichni obdivují Indii. Jo. No. Podívejte se, jako hlavním úkolem Číny je tu ekonomiku povznést na maximální přidanou hodnotu. Prostě víte co, ať se jako, Čína je samozřejmě autoritářský režim, jako minimálně, ale jako, ta elita tam není blbá. Jo? Oni perfektně prostě stoupají po tom žebříčku přidané hodnoty, podřizují tomu všechno, prostě ví, co mají dělat. Jo? No, říkám, že nedělají chyby, to s tím finančním sektorem se zadělají na problém, jo? Ale celkově to ta linie tu Čínu jako postoupila. Čína prostě za 30 let dělala to, co jiným zemím trvalo 150. Perfektní načasování, teď si Hopkinga. Jo? V Lincolnu začal okno, oni využili okno, oni jsou fakt jo, dělají to rychle, rázně, tak autoritativně, že jo, a to jako neobdivuju, jo, tak Singapur jako je to tež, jo, Singapur je úplně jako podobný, jako že ten obdivujeme a čím kritizujeme, ale v té Asii je to hodně ten strach, jo, ale prostě, jo, ten tak na branku je tam úžasný z tohohle hlediska. Co je hlavní úkol v Indii? Zavést kanalizaci. My jsme měli ten rozdíl mezi těma zeměma, kde úplně někde jde. Světová ekonomika je na tom špatně a bude na tom podle mě dál špatně, ta dynamika bude nízká a co mě docela těší je, nebo těší, oslabuje se vliv zahraničního obchodu a bude to podle mě ještě silnější a bude to dáno tím, že se bude najíždět, a už se najíždí, na nový systém výrob, já jsem o tom mluvila v mém přelomu, a to bude vlastně dvou tendence. Ta první z nich bude decentralizovaná výroba na místě, ve spolu s 3D tiskem a ta druhá bude vrcholná automatizace a robotizace, což dneska nastupuje. A teď si musíme poprat s tím, o čem jsem mluvila, to znamená lidi bez práce a tak dále, o tom už se nebudu vracet ke všemu. Jenom bych možná zmínila, že tyhle ty otázky se začínají strašně dostávat do mainstream. To znamená, s tím, co já jsem dřív prostě s kontrativovýma cyklama, což je moje metodologie, působila jako trošku takové jako exot. A dneska je to čím dál normálnější. Jo, to když se podíváte třeba i na studia Harvardu, nebo dokonce mezinárodní měnového fondu, tak to tam najdete. Že ta technologie postupuje rychle, že hlavní problém je nerovnost a že se to musí řešit, nebo se dostaneme do nějaký formy neofeudalismu, a tomu teda, je to můj černý scénář de facto. Takže to mě jako docela potěšilo, že i ty organizace, které jako nejsou zrovna progresivní, si uvědomují tu závažnost týhletý doby, jako ve který se nacházíme. Já bych hlavně řekla, že my se blížíme, nebo možná už jednou nohou jsme v době, kdy jako měřit všechno růstem HDP přestává mít úplně smysl. Jako jasně, já to sleduju, vidím to, mám dlouhou časovou řadu, něco z toho vyčtu, ale jako tu vypovídací hodnotu bude mít čím dál nižší. Hlavně ve chvíli, kdy si jako nějak oceňujete finanční služby, jo, tak ta vypovědní hodnota toho HDP prostě není úplně komplexní. A budeme se muset dívat prostě na jiný ukazatele, jako je index štěstí, jo, to možná zní trošku hodivně, jo, ale je to... Jo, a to well-being, a ten index štěstí je úžasný. To se takovou sleduje v mnoha zemích, ten index štěstí, a
tak já vím, že se to počítá jako trochu divně, a něco vám to zase řekne, jo? Nějakou povídací hodnotu to má. A tam hrozně hezky vidíte, že není pravda, že nejbohatší země jsou nejšťastnější. Třeba Singapur, teda, to je obrovský bohatá ekonomika, teda jo. To je úplně role. Ten stres strašný. Jo? A naopak nahoře najdete země Latinské Ameriky. Nebo chci Latinskou Ameriku. A většina těch zemí je mnohem chudší než my. Nemá zdaleka ten standard. A přesto tam ty lidi jsou šťastní. Je to otázka asi klimatu. Ale otázka hlavně vztahu. Jsou kolektivistické země, založené na hezkých vztazích mezi lidmi, rodinou, komunitou, v pravém slova smyslu, jsou vlastně komunitní země. No, takže jakoby, nejde, samozřejmě Afghánistán jako nebude šťastná země, jo? Jako není to, že někdy jenom chudý, že je šťastný, to jako fakt ne. Musí tam být určitá úroveň jako toho, ale ta představa, že jako popravdu Singapur se svýma 50 tisíci dolarama na hlavu, jo? Jako je totálně šťastná země, není to tak. Takže my opravdu musíme se na to začít dívat trošičku jiným pohledem, a to je právě i to, ta kvalita toho veřejného sektoru, ta kvalita toho veřejného prostoru, protože tady je knihovna, kde se můžeme scházet. Že budete asi bojovat za to, aby na náměstí zase byly stromy a ne ty kostky, nebo co to tam máte. To, že se budete snažit, aby tady byl nějaký prostor pro děti, nějaký prostor, kde se budete moci scházet a mít dílnu počítačů pro seniory, kde třeba starý učí mladý, aby trošku překonali tu mezigenerační propast. Tohle všechno, nikdy se to označuje, že to je takový jako malý upatlan. Já nevěřím to, že tohle je malý upatlan. Tohle je to, čím ta společnost prostě pak žije a čím jako roste. Jo? To byste řekli, že národní obrození plný těch spolků, kde se šilo a mluvilo krásnou češtinou, bylo taky malý upatlaný, ale kdyby to nebylo, tak tady nesedím a mluvíme česky. Jo? A když budete sami přemýšlet, tak vám to nemusí říkat žádná Švilíková, vy na to přijdete sami, že jako je spousta věcí, které můžete udělat, a to je možná to, co mě mrzí, že jako to lokálno klasí, ale že pořád jako ten potenciál není důležitý. Protože čím víc jezdím po republice, tak prostě já se setkám s úžasnými lidmi, kteří to hrozně moc umí. A jako to úplně nevyužívají pro tu svoji komunitu nebo společnost, co se třeba bojí nebo stýdí, že tam prosím vás můžete udělat takové věci, jo. To bylo v Kroměří, to bylo úplně náhrný, ne? Prostě místní architekt, ale ty lidi jsem neznal a sešli se na mý přednášce. A pak jsme byli chvilku v hospodě, že já potom zase musím chytat vlak, který je ta doprava tak komplikovaná, a už se tam bavili, co by jako mohli společně tam podniknout. Jo. A to mám vždycky největší radost, že prostě se jakoby, takhle na tom místě sejdou lidi, kteří se třeba neznají, jako ještě menší město, tak jo, ale za Ostravě, že ono takový, že taky tak má, tak který se prostě nezná a najednou prostě zjišťují, hele, co seš ty, a ty děláš tohle, jo, prostě, jo, a prostě, že tam začne najednou jakoby něco vykvašovat a že ty lidi hlavně, a to je to zásadní, se přestanou vnímat úplně jako diváci. Jo. Já ten pocit naprosto chápu. Naprosto chápu. A vždycky, když to lidi chci vyburcovat, tak jim řeknu, tohle přesně jim vyhovuje. Tohle přesně jim vyhovuje. A já to budu s nima hrát. Takže věříte v postupný přerod hodnotového žebříčku, když to tak řeknu? No. Přeci jenom jsme jako konzumní společnost. No jasně, ale tohle to se taky jako postupně malinko mění. Ono to není úplně... I v těch zemích, co vás jsou Spojené státy, jo. Vemte si to třeba to hnutí za Bernie Sandersem, to by se před 10 lety nestalo. Takže ano, ono jakoby nastává určitý pohyb. A je hodně potřeba pracovat samozřejmě s těma mladýma lidma, no. To jako je taky strašně důležité, aby se předávaly ty zkušenosti, jo. Ono někdy tam vnímá trošku generační propast, že každý mluví trošku jiným jazykem a tak. Předávat to, co víte, historii vašeho města, jo. Prostě, že je na co být pyšnej tyhle zemi, jo. Prostě. Já jsem byla třeba hodovaný v Lipníku nad Bečvou, jo, jsem řekl, co nějaký Lipník, tak prostě úplně úžasný jako město historické a tam ty nádherný sochy prostě kovaný v tomto veřejném prostoru. Jo, my si jako moc nevážíme toho, co tu máme, pořád jako máme tendenci na to plivat a říkat, ale tam jinde je to lepší. A mě je to, že to je nejlepší. Tady jsem sakra doma, tady mi na tom záleží, tady to má člověk rád, jo. Zdeněk Mála tomu říká, že jako jsme jako štír, který se umí už tou vlastním ocasem. Bejte už úspěšní na to, co dělá. Jako máme hezkou zemi, nepovedlo se všechno, tak jako sakra, že to nezažíváme poprvé. Mm-hmm. Podívat, celý naše dějiny jsou o tom, že nás někdo vykop. Často my sami jsme udělali něco blbě a že se zase škrábeme nahoru. No. A teď to zažíváme. No. Je potřeba na tom prostě zapracovat. To těžký úkol a rozhodně ani nemyslitelný.
A hovořím jak kniha. Je na čase skončit, jsem knihovně a hovořím jak kniha. No tak si to nám si dohodíte. Já poslední, já jsem si chtěl zeptat na, na základní nepodmíněný příjem, jestli je to funkční a jestli by, co by nám to přineslo, kdyby se odmázali. No, já mám to v knížce v tom přelomu, mám už to stručně, nejsem toho fanda, mám z toho velké obavy a tam, ono je to taky, já to přeznám na rovinu, ale taky tím, že já jsem ten protestant a my tu práci máme prostě jako hrozně důležitou. Já mám hrozný obavy, že by to tu společnost morálně rozložilo. A hlavně u té malé generace musím říct, že mám strach. Víte, já vím, že vy tady jste normální na Vysočině, tady je to zdravý jádro, ale když chodíte tý po té Praze a teď tam vidíte, promiňte mi to slovo, ty pitomce, co chodí takhle s mobilem a loví Pokémony, no. Tak mám obavy z toho zase podměnit za každým. U vás taky loví Pokémony, pro boha na nebi, brajte Vysočinu že Pokémony. Jo, takže nejsem toho fanda. Vidím jiný řešení, možnosti, ale přelomuje má. Ale s dovolením k těm Pokémonům nebo k těm telefonům. Ne, nedávno jsem viděl na internetu, že ve světě vzniká nová profese jako vodič těchto lidí, jo. Že tí narážejí do slonku a druhý si přivydělá tím, že bude půl dne vodit, řekněme, po Praze nebo někde, aby si neublížili svýmu tělu. Aby dostal celý čas. Základní prostě spočívá v tom, že technologie má sloužit nám a neví, že jo. Dobře, tak já vám moc děkuju, že jste přišli takhle vojném počtu. Kdo bude mít zájem o nějakou knihu, jsou tam, když už platím, poprosím, případně podepíšu, kdyby někdo chtěl mít měl zájem, no a jsem ráda, že jsme se tady po roce takhle sešli. Novíčku je v rodě, tak možná zase za rok se uvidíme. A teda doufám, že budete mít opravený ty mosty a všechny další věci, až se mi, že se má jak dostat.